Tak já bych řekla, že můžeme začít. Tak ahoj všem, zdravím vás po mega dlouhé době s mojí hojící rukou. Ale k tomu se ještě dostanu, ale jsem ráda, že jsem znovu začala a moje poslední video, dívala jsem se, že bylo před 8 měsíci, tak rozhodně se od té doby dost změnilo a samozřejmě jsem měla v plánu natáčet víc pravidelně v USA a celkově být víc aktivní, aspoň se soustředit na ty videa. Ale vzhledem k mé situaci a to, jak jsem byla časově zaneprázdněná a energeticky, tak nebyl úplně prostor ani hlavně ten fokus k tomu ještě točit videa. Tím, že vlastně všechno tam bylo prostě pro mě nový a i náročný, i krásný, ale chtěla jsem hlavně být fokusovaná, co se děje tam. Jsem se soustředila spíš na ten přítomný okamžik tam a abych z toho mohla vzít a vytěžit maximum, protože jsem věděla, že tohle je pro mě jediná příležitost a že ji chci využít na maximum, že jsem nechci jen tak poflakovat nebo dělat jiné věci. Takže spíš jsem se soustředila na ty aktuální zkušenosti, moje dovednosti, takže spíš když jsem něčem se chtěla zlepšit, tak jsem spíš se koukala na nějaký YouTube videa o ježdění a tak podobně. Je to velká škála, na co jsem se mohla jako soustředit a co jsem mohla dělat jiného. Každopádně dneska nechci točit video na určitý téma. Tohle bude spíš o tom, jen bych si chtěla tak popovídat a nějak napojit na moji další etapu a informovat vás trošku víc do detailu, co se jako fakt změnilo, kde se teď nacházím a jaké jsou moje další plány. A hlavně to největší, hlavně bych chtěla předat jako ty zkušenosti a to know-how, který se tam získala, takže teď vím víc, tak samozřejmě logicky můžu víc vám předat. A je teda toho ještě hodně, co musím pomalu zpracovat. Jako člověk, když se fakt zastaví, tak si uvědomí, jakože to bylo velké sousto. A proto si vždycky dávám takhle přes zimu menší pauzičku, a abych mohla zrelaxovat a všechno to zrekapitulovat a vyhodnotit a sednout si a zapsat si, jo, to se mi povedlo, to jsem mohla udělat líp, anebo naopak jenom to vstřebat, jakože fakt vstřebat, i jako emočně, i fyzicky, protože po všech stránkách to bylo samozřejmě náročné a chci si nechat nějaký čas prostě a naučit se fakt nic nedělat. Jakože nemyslím, jako člověk, když fakt nic nedělá, tak nemyslím pasivně, ono i tak jakože koukat třeba do telefonu nebo se dívat na film, to prostě není odpočinek, když my si myslíme, že jdeme si odpočinout, ale co je vážně odpočinek je tak být jen sami se sebou a nejlépe v tichu, nejlépe o samotě, i bez hudby a jen tak to nechat být. Takže tohle mě taky teď učí ta ruka, když mám teď zatím týden mám volno, víceméně jsem doma s tím, už téměř týden. A doufám, že zítra nebo tenhle týden ke konci týdne jdu na kontrolu a že už to bude lepší a že není to naštěstí zlomený a spadla jsem z koně tak a z mladého koně 4letého a o tom se teď nechci moc bavit. Jakože nebyla to ničí chyba ani koně, ani nás a prostě se to stalo. Já jsem tak nějak i tušila, že se něco stane, protože jsem na něm seděla po druhý i na lonži a ten kůň měl i větší pauzu a Bůh ví, nevím, jaký měl předchozí zkušenosti a určitě nebylo dobré. Takže já se jako tušila, mi fakt jako předtím mě začala bát hlava a říkám, prostě to není dobré znamení, něco se bude dít a stejně jsem do toho šla, jako mohla jsem říct ne, že se na to necítím, ale bylo to moje rozhodnutí a jen jsem chtěla tomu dát ještě šanci a pak by se uvidělo a samozřejmě těch prvních 15 minut byla skvělá a potom najednou jako vystřelila a ani šéfka jako neudržela na lonži, prostě on jako jen tak otočila hlavu a vystřelila pryč. Takže já jsem jen přemýšlela, jak co nejlépe spadnout, abych nespadla na moje
záda, které už byly 3krát operovaný, takže jsem to nějak vzala po boku a zpomalila jsem to tou rukou, no, takže tak, ale nemám nic zlomenýho, takže dopadlo to, jak nejlépe mohlo. Jo, já bych mohla tak asi teď, já jsem nevěděla, jako o čem mám povídat a teď stejně mluvím o všem a tak snad vám to nevadí. Prostě já to chci mít tak nějak, já to nechci ani moc stříhat, já chci mluvit o tom, co zrovna mě napadne, když jako tady mám něco napsaného, nějaký body, na který bych nechtěla zapomenout, ale určitě to nemá to nějakou logickou strukturu, tak za to se omlouvám, ale jako asi na to nejsem hodnej typ, protože pak, když mám nějaký scénář, tak stejně vím, že je to strojený a jako má to větší hlavu a potu, to rozhodně, ale není to úplně ode mě, jako když teď to tak nějak mluvím, o čem chci. A určitě tam budou nějaký tichý pauzy, tak za to se taky když tak dopředu omlouvám. A jo, teď se nevím čím začít, protože jak to celý jako pochytit. Když tak můžete pak dát do komentáře přesně jako otázky, co by vás jako konkrétně zajímalo. A zase nechci jít úplně do úplných detailů, jaký jsem tam třeba měla zkušenosti s lidmi, nebo jaký konkrétní situace tam staly, co bylo třeba vyhrocený, co mohlo být trošku víc v klidu, ale znáte to. Svět u koní, vždycky tam se najde něco vyhroceného. A nevím, no, otázkou je, jak se k tomu pak člověk postaví, jakože že jsou pak ty lidi uvědomělí a fakt dospělí, tak si to druhý den vyříkají dobrý a jedeme dál. Tak to tam naštěstí bylo. Jo, teď jako asi mám fakt dobrý vztah a celkově jsem tam, to byla mé první vztah a celkově i záleží na těch lidech, jak se chová, i ta kultura celková, že to není jenom o té stáji, ale spíš jako co se děje i okolo je pro mě důležité. Třeba tady v Německu, teď jsem zase zpátky v Německu, jen dočasně, a tady třeba vím, že jako jsou tu skvělí koně, jasně, tak je to bezkonkurenční země, jako je to nejlepší stát na světě, kde ta dresura i celkově ty parky je asi nejlepší. Takže jako ty koně jsou na špičkový úrovni, ale zase někdy si říkám, že to pro mě není tak taková výzva, jako kdybych měla jezdit nějakýho koně po nějaký klience, která neumí jezdit a musela bych ho po ní opravovat, vylepšovat a dávat ho zpátky. A tak je to začarovaný kruh trošku, ale je to větší výzva. Tady je to výzva trošku něčím jiným. Například ty koně jako chtějí pracovat, mají to úsilí a mají mnohem větší talent. Takže člověk spíš přijde, když už ví co a jak, takže už pak řeší ty detaily, což jako dresura je o detailech. Ale no nevím, jako bylo to pro mě taková jako příjemná změna, ale někdy mám ráda, kdy můžu jim těm koním víc něco předat. Tady mi přijde jako, že to zatím udržuju, jako jít na udržovací úrovni, ale tak je to tím, že ty koně jsou S-level, takže oni vědějí, co dělat, oni znají tu jejich práci. A samozřejmě člověk tam vždycky řeší jako ty základy, jde zpět k základům, tak to je všechno. To prostě může mít člověk Grand Prix koně a stejně bude řešit ty základy. Což já už teď, co mě to strašně naučilo jako po té mý profesní stránce, je, že fakt už jenom být profesionál, vědět jako pracovat s koňmi individuálně. Měla jsem tam i hodně, starala jsem se hlavně o klientský koně, takže já jsem je připravovala, odjezdila předem třeba, když bylo potřeba, pak jsem tak nějak vysvětlovala ty jezdkyni, co je potřeba zlepšit, nebo jsem spíš učila jí, a pak jsem vzala toho koně zpátky třeba další den, pak jsem měla úkol ho odjezdit já, takže jsem zase ukazovala tomu koni, jako co je správný a co není správný. Samozřejmě ty začátečníci vždycky předají nejenom to dobré tomu koni a ty koni si to rádi vezmou k sobě. A takže vždycky taká ta oprava. Takže vlastně mojím úkolem bylo chystat je, aby byly dobře jezditelné pro klienty, ale zase zároveň druhý den a ty další dny
bo pro mě úkolem je zase dát zpátky po těch klientů, zpátky dohromady, aby byly jezditelný, takže jsem opravovala a připravovala pro klienty. No je to takový, občas to bylo taky začarovaný, ale mě to bavilo. Jako, že měla jsem různý koně a bylo to dost intenzivní a taky, nevím, prostě mi strašně baví jezdit. Já i kdybych měla na výběr, tak asi bych nechtěla jezdit jenom jednoho koně, i kdyby to byl můj vlastní, tak co se teď chci se jako co nejlépe zlepšovat a vím, že když mám tu šanci jezdit 6 a víc koní, strašně odlišných koní, takže prostě mě to nejvíc dá, než kdybych měla jezdit jednoho koně, který by byl můj učitel, nebo je fajn mít jednoho koně, který vám ukáže a vy ucítíte, jakože tohle je správný, tak aby se to mělo cítit, tohle je ta správná cesta, ale potom vlastně ten dobrý trenér to vezme ty zkušenosti a začne to aplikovat třeba na ty mladší koně a tak podobně. Takže po té profesní kariéře a ty schopnosti, co jsem tam naučila, byly fakt pro mě velice hodnotný, i když jsem měla velké očekávání a viděla jsem, že to bude samozřejmě Amerika, prostě jiný svět. Tak jsem překvapená, co jsem si všechno z toho odnesla a jako být fakt. A co zatím všechno je, stát se dobrým, kvalitním jezdcem a trenérem. A že to je vlastně cesta, kterou bych se i chtěla vydat. Samozřejmě nechci dělat jenom toto. I když jako to miluju, ale znáte to, jako člověk může vyhořet i z věcí, který miluje. Ale ne, jsem jako můžu být i víc kreativní v něčem, v nějakých oblastech a chtěla bych to celkově nějak pak spojit. Takže jako určitě mám naplánované nějaký projekty na příští rok, tak se můžete na co těšit. Třeba co by mě hodně pomohlo, když jsem byla z začátku, i když jsem nějak anglicky jako už samozřejmě uměla. Jako zvládala jsem to, jako neříkám, že umím, ale je to prostě jako na komunikační úrovni. Když se dorozumíte, tak můžete fakt vyjet kamkoliv. Ale jasný, je to jezdectví, je to prostě jako specifický obor, tak člověk se musí učit fráze, všechny ty slovíčka, ať už je to od vybavení, ať už pak člověk jezdí nebo komunikuje s klienty, s trenérem, s ošetřovatelkem, se všema, tak prostě je tam potřeba mít nějakou slovní zásobu a nějaký fráze. A pak ještě, když jsem začala trénovat, tak pak učí člověk jako záď koně a takovéhle ty věci, shromáždění, tak všechno tohle mi ještě přibylo do mýho slovníčku, takže teď jako tady i v Německu zvládám učit v angličtině, takže jako s tím nemám problém. Co potřebuju, tak to vím. Můžete slyšet koně z výběhu. Takže co jsem chtěla říct je, že určitě bych chtěla následující rok dát e-book dohromady, ale to je také jakože mini e-book, jakože to není ten hlavní projekt, který bych chtěla někdy v budoucnu jako rozjet. Ale tohle spíš bude o tom, jakože člověk pak, když fakt někam vyjede, ať už je to ošetřovatel, ať už je to trenér, ať už je to jezdec, tak ať prostě to má po ruce a nějaký překladač víceméně nebo slovníček a tam se vždycky může podívat nebo se z toho učit anglicko-český. Dejte mi vědět, jestli byste o takový e-book měl zájem, ale fakt stále třeba 200, třeba dejme tomu. Ale chci to mít určitě jako rozsáhlý a aby vám to k něčemu bylo, protože já jsem tohle nikdy jako nenašla, že by to bylo od A do Z, ty základy tam, no a nejenom základy, i víc, jako fakt pro pokročilý, abyste to mohli opravdu využít. A teď bych se chtěla pobavit o té temnější stránce. Nevím, jak to popsat, ale všechno má své pro a proti a člověk, který na to není úplně připravený na takový jako velký sousto, tak ho to může psychicky položit a nedej bože odjet zpátky domů úplně s totálně negativním pohledem na věc a s totálním vyhořením třeba a už si takový
super zážitky nikdy jako pro sebe nedovolí, nebo zkušenosti, že už bude OK, tak to stačilo, nechci. A vrátit se zpátky třeba do své země. Ale chtěla bych říct i, jako když je člověk opatrný a je tak nějak na se jako preventivní a má svý hranice, tak je všechno zvládnutelné. Ale neříkám, že já jsem to měla jednoduchý, taky samozřejmě hned ten první týden, jak jsem se bavila už v předchozím videu, mě to totálně položilo, i když jsem se totálně tam těšila, ale celkově jak člověk vyjede do jiné země, do jiného komplet nového prostředí, nic tam nezná, nic pro ten mozek vlastně nic tam není blízkého, nic tam není známého, tak samozřejmě jako, co jsem já cítila, bylo strašně jako totálně jsem ztratila pocit bezpečí, což se dá i jako pochopit, protože to bezpečí jsem měla jenom doma, tam, kde všechno pro mě bylo známé, nic nové, tak samozřejmě tam byla ta jistota, tak nic nového, takže já jsem tam jako v klidu jako mohla fungovat, ale takhle v novém prostředí mě to jako opravdu vykolejilo a i ty následující měsíce poté jsem se fakt musela soustředit na to, a abych se mé tělo fakt cítilo v bezpečí, protože když se můžu popovídat o těch fyzických jako symptomů, tak to třeba bylo, že když jsem vždycky přišla, nebo začnu od rána, já jsem začala ve stáji v 10 ráno, a takže já jsem se zbudila třeba po té 7 hodině a teď vlastně jsem víceméně jako čekala, než tam můžu jít, jakože to není člověk, jako když ráno vstanete, máte půl hodiny na to se nasnídat, převlíknout a hned vyrazit, tak člověk jako nemá myšlenky na nic jiného, co myslet, než se prostě co nejlépe nachystat a jít a vyrazit, ale to teď se mi jako vlastně stávalo ty první měsíce, že jsem měla fakt jako předpracovní úzkost. I když tam na mě nikdo nekřičel, i když všechno bylo v pohodě, tak normálně moje hlava jako si hned ty problémy servírovala sama jako z podvědomí, jakože třeba, že můžu udělat chybu, nebo že se něco nepovede, ale přitom jsem odcházela každý den ze stáje s totálním jakože jo, dneska to bylo super, jako nic se nestalo, jako vždycky se může stát třeba nějaká nehoda nebo něco, vždycky se může něco postrát, ale vždycky to bylo úspěšně, jakože to bych si vždycky měla dát jako, jo, dobrá práce a odejít domů, ale tím, že jako jsem měla takový vzorce, že tyjo, co když někdo pokazím, a hlavně se i bála, jakože i když jsem to na vědomí úrovni si nebyla toho vědomá, ale co jsem pak jako zjistila následující měsíce i potom, co jsem měla nějaký terapie s psycholožkou, protože mě to úplně srazilo, jakože wow, tak jsem nečekala, jakože moje podvědomá mysl právě furt jako vyhledává ty neúspěchy a i tak jakože se bojím udělat chybu, i když vím, že jako chybama se člověk učí, jakože mě to vždycky chybí mě posunout naopak dopředu, tak tam jsem to měla, že jsem prostě nechtěla udělat chybu, prostě za žádnou cenu, nechtěla jsem dělat žádnou chybu. Takže vlastně jako jsem se sama takhle vystresovala a prostě se mi udělalo špatně a jsem to vždycky ráno musela nějak rozdechávat, fakt jako se mi sevřel hrudník a nechtěla jsem nic dělat, jakože jsem se tak nějak snažila, ani jsem nic aktivního nedělala, jakože fakt jsem byla v klidu, musela jsem dělat ty aktivity, třeba si číst nebo poslouchat nějakou jemnou hudbu, ale jako kdybych si měla ještě, nevím, třeba něco učit, tak to bych absolutně nezvládala. Takže jsem spíš jako snažila se být jako co nejvíc v klidu před tou prací a jakože sklidnit tělo, jakože nic neděje a fakt se nic nedělo, to prostě byly ty myšlenky, které můžou být někdy až moc silný, než bychom si přáli. Myslím, že to každý zná. I nás můžou na to až moc ovlivnit, až se z toho stane třeba nefunkční nebo totální sabotáž, podkopávání se a tak. A třeba potom ještě večer se mi stávalo, tak jak jsem konečně to měla všechno jako za sebou, tak jsem se strašně jako přejídala k večeru. A jsem chodila spát třeba v 10 a ještě v 9 hodin si pamatuju, že jsem ještě něco jedla vždycky. Jsem přišla v 7 hodin nebo v 6, v 7 hodin jsem měla první večeři, v 9, v 8 a pořád jsem něco ujídala.
A pak jsem šla spát jako s plným žaludkem, takže to nebylo moc zdravý. Ale to bylo něco prostě jakože jídlo, co známe taky všichni, že když jsme ve stresu, tak co jako po čem jako šáhneme je jídlo, protože jídlo nás zase nás položí do toho klidu, jakože OK, teď jsem totálně vystresovaná, najím se a nás to trošku sklidní, takže jako jídlo může být jako dobrá pomůcka, ale jako když to začne být v tom stádiu, jakože se fakt přejídáme, že hledáme klid v tom jídlu, tak to už není dobré, že na čase s tím něco dělat. A i také jako celkově jako ten spánek, to usínání bylo nejhorší, protože jsem měla velký barák, byla jsem tam sama, neměla jsem ani klíče ze začátku, takže jsem se nemohla ani zamykat, takže furt jsem tam jako něco poslouchala, že tam někdo přichází, no. A to bylo ty první měsíce. Takže k tomu jsem byla ještě i nevyspala. No, jako bylo to náročné, co si budem. Takže mě ty terapie hodně pomohly. Jsem jako našla ty příčiny, proč to takhle mám a jak na to můžu pracovat. A v čem dokážu dobře fungovat je, když mám ten plán na každý den a vím jako co dělat a podle toho jedu. A prostě já jedu, vím co dělat, kdy a kde, co je potřeba udělat, tak já prostě jedu a vím, že to jako úspěšně udělám a můžu jít jako v klidu to ukončit a postarat se o něco nového nebo to ukončit ten den úplně. A když se mě teda rozhodí, když mi někdo do toho hodí vidla a najednou, hele, potřebuji něco jiného, tak to je jako, že to nedělejte. Ale tohle potřebuji i něco na doma, jakože já nejsem člověk, který si něco plánuje, ale teď to vidím, teď jsem doma a najednou lítám totálně neproduktivně prostě od jedné věci k druhé, nemá to hlavu patu, nejsem vůbec produktivní a spíš jako ztrácím čas a jakože já můžu mít fakt taky takovou roztěkanou hlavu a najednou nevím vlastně, nejradši bych, když se dostanu do takového stavu, tak nejradši bych dělala 2 a víc věcí najednou, ale to vím jako, že člověk není produktivní a že to není efektivní. Takže takhle, když mám těch plán, hlavně u těch koní, tak prostě jedu a jsem jako fokusovaná, jsem v té flow a tohle mi nejvíc vyboje. O tom rozvodu, co jsem tak nějak měla, jsem vždycky měla na starosti 6 koní, s tím, že jsem 3 a 4 odjezdila a zbytek jsem otrénovala s těma klientama. A měla jsem tam, teda myslím, že to bylo v červnu, nebo kdy, nevím, nepamatuju si to, že jsem tam měla 2 závody, 2denní, na kterých já jsem se osobně zúčastnila jako jezdec. A to vlastně byly moje první drezurní závody a bylo i velmi úspěšný a jsem se na ně fakt jako připravovala úplně. Já jsem fakt jako, že byly úspěšný, protože jsem se na to připravila tak jakože i mentálně, i nějaká vizualizace tam byla, že fakt jako jsem si úplně představovala, jak úspěšně to odjezdím. Všechen jednotlivý krok, co mám udělat v hlavě, tak to jsem si projela tak 1000krát každý test. Samozřejmě jednou třeba mě tam jako ano, jako měla jsem to tak nějakou lehčí nervozitu a jednou jsem to měla úplně jako trošku vypjatý, ale pak jsem se vždycky jako pak se mi vždycky podařilo se uklidnit, takže vždycky dobrý. A jako vždycky ta nervozita a ten stres tam bude, když je na dobrý úrovni, tak ten stres jako potřebuje a ten stres je pak dobrý, ale pak musíme jako přijít domů a jakože sklidnit se, jakože ukončit to, jinak ten stres by dál pokračoval a už by to zase nebylo efektivní. Takže když je ten stres jako krátkej, tak ho můžeme využít jako fakt dobré věci a potom zase zpátky přijít k sobě, jo, tak odjezdila jsem to dobře, nemohlo to lépe dopadnout, jsem šťastná, můžu být zase v klidu a soustředit se, co mi zase teď dalšího čeká. Nicméně já fakt nemůžu být vděčnější za tuhle příležitost, protože mě to posunulo jak jezdecky, tak profesionálně
tak osobně poznala jsem tam skvělý lidi, jakože Amerika mi opravdu přirostla k srdci a doufám, že tam do pár let pojedu znova. A víc se cítím jako třeba na Američanku, než třeba na Němku. Když německé prostě polohou nám je blíž, ale jako co se týče té mentality, tak prostě jsou to bych asi nechala na jiný video, ale jakože když tam takhle říct pár slovy, tak jako od Američanů, kteří jsou víc otevřený a který se sami prostě pobavějí i prostě s cizím člověkem a vezmou vás mnohem víc mezi sebe, tak v Německu a celkově asi i v Česku to trvá mnohem delší dobu, než vás lidi vezmou a přijmou mezi sebe. Ale zase pak, když se vám to povede, tak si myslím, že ty vztahy už jsou tak jakoby tak blízký a tak jakože dlouhodobý a že z toho může vzniknout jako fakt něco hezkého, že to je mnohem tak hluboký, tato slovo, mnohem hlubší vztahy podle mě tady máme, než v Americe, jakože tam jsou taky otevřeně, jakože tam se baví každý s každým, ale tady máme jakoby fakt, když už máme s někým poutu, tak je to něco opravdového a něco hlubokého, prostě už je to jako rodina. Tím jako nechci říct, že jsou Američané falešní, to já bych jako hned poznala. Oni jsou spíš jako zdvořili, jako co se mi na nich líbí, jak jsou pozitivní, jak jsou podporující a jak jsou jako zdvořili, jako mezi sebou prostě. A to mně přijde takový důležitý, jako takový základní vychování, jakože zdvořilost. To nám tady hodně chybí. A celkově jako jen se tak usmát na někoho cizího, když jdete po ulici nebo v obchodě. To je úplně normální, přece ne. A ne tady jakože na sebe lidi koukají a úplně, co jsi udělala? Co po mně chceš, no. Takže je to zase jako, jsem měla trošku lehký kulturní šok, když jsem přiletěla sem z Ameriky. Ale není to tak hrozný. Myslím, že se to lepší, rozhodně. No, já už bych to asi takto ukončila. Už nemám momentálně nic na srdci, ale kdyby vás zajímalo jakoby konkrétní a pokud byste chtěli na nějaký téma nebo situaci jít mnohem víc do detailů, tak není problém. Já jsem to jenom tak chtěla jakoby celý trošku shrnout a abyste věděli, kde teď se zrovna nacházím a co jsem to nejhlavnější zažila za tento rok. A určitě budu ráda, když mi k tomu dáte jako zpětnou vazbu a nápady na další video a také celý tohle chci pojmout, jakože i pro třeba, když mě sledujete někdo nový, kdo mě vůbec nezná, tak aby věděl, jako čemu se věnuju a čemu se chci tady věnovat na tomhle kanále. Jako chci se spíš zaměřit samozřejmě na jezdectví, osobní rozvoj, mindset, práce v zahraničí, cestování, mentalita, takový jako větší balíček. Takže kdyby vás toho něco zajímalo, tak budu ráda, když mě budete sledovat a tak zatím si mějte krásně, přejte mi hodně zdraví, a se mi to co nejrychleji zahojí a vidíme se třeba někdy u dalšího videa, doufejme, že brzy, tak čau.